26. kole jsme vlastně jeli do Příbrami. Nejelo se nám tam úplně nejlíp, protože jsme dva zápasy vlastně remizovali. Jeden ve Zlíně a tady doma s Jabloncem. Takže ten náš náskok se trošku zúžil. Samozřejmě jsme tam potřebovali vyhrát. Ve finále se nám to povedlo, když jsme vlastně vyhráli 3-0. Já si pamatuju, že jsem dal dva góly, jeden dal Maty. Pak si ještě pamatuju, že tam bylo spoustu lidí prostě z Ostravy, že jedna celá tribuna byla modro-bílá, že nás hnali dopředu. Novináři říkali, že jsem v nějaké krizi. Já jsem tam jenom řekl, že noviny nečtu, že prostě jsem jednou koupil noviny jenom z toho důvodu, že jsme s manželkou potřebovali umýt okna. A samozřejmě jsem tam pro štěstí dostal náramek od dcerky. Od té doby jsem ho potom nosil furt na každý zápas. Takže jestli to bylo tím, tak to opravdu dneska nevím, ale jsem rád, že jsme tam vyhráli a že vlastně ty tři body nám pomohly k tomu kýženému titulu. Ten první gól vlastně padl tak, že Žura z pravé strany centrová přízemní, jakoby takový balón a já jsem se dostal před obránce a jenom jsem špičkou ten balón nadzvedl a vlastně jsem přehodil toho golmana, který nám šel pod nohy a druhý gól vlastně v druhém poločase jsem dostal balón zleva a udělal jsem tam nějakou jednu, dvě kličky, nebo jsem si dodal zprávě na levou. Pak hrozná fofrovačka, dělám srandu samozřejmě, jsem byl ve vápně. Golman šel proti mě pod nohy a já jsem ho stihl ještě dloubnout, takže tak. No. Věřili jsme, doufali jsme, jo, prostě samozřejmě se mohlo stát ještě cokoliv, ale dotáhli jsme to do toho vítězného konce a titul jsme získali vlastně v Olomouci, kde jsme vyhráli 1-0 a tam potom prostě, no bylo to úžasné.